Tak přátelé, dobrý večer, vítám vás za u Mixpultu a teď i u mikrofonu David Bahounek a za kamerou vás taky natáčí, nebo mě natáčí Filip Jančo. Proč k nám chodit pátky či soboty do klubu? Protože tady konec nudy v Níčově. Nebojte se přijít a samozřejmě ta nejlepší muzika ode mě vždycky pátky a soboty až do pěti valíme. Tak nejsejte doma, čau! Přátelé, jsme v Uničově a potkali jsme tady kluky, jak se jmenuješ, jo? Peťa. Jo, on úplně zapomněl na to, jak se jmenuješ, prosím tě, kam chodíš pařit? No jenom semka, to je jasný. A dneska jsi už někde byl? Ještě ne, ale chystám se semka jít. Tak vidíš to, hele, Petr půjde dneska pařit tady do Inklubu v Uničově. Kterou muziku máš nejradši? Drumec. Každopádně dneska dáme minimálně pendulu. Hip-hop? A i drumy? Hip-hop a drumy. Já jsem Merda. Škola nebo práce? Škola ještě. No tady na Ružovce, nechaj se dozovat. Tak nám to tam přijde se řídit. Dobrá hudba, dobrý DJové, výborná obsluha, výborný prostředí, všechno tady prostě je luxusní. Wash me down, wash me clean, cleanse my soul, it's better than a clean. Ahoj. Jsi tady dneska poprvý? Ne, nejsem. Líbí se ti tady? Líbí. Nějaké výtky? Ne, vůbec. No určitě přijde to tady super, no. Pepe Lopez QRS, jinak někteří ho znají třeba i jako alias Audi Prodigy, že Pepi? Ano, ano. Líbí se ti tady? Ano, ano. Umíš říct něco jiného než to ano, ano? Ano, ano. Děláš si teď srandu? Ano, ano. A jinak je to tam super lidičky, choďte sem, protože tady je super diskotéka, super lidí.